a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji úctivě. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji, dámy a pánové. Tak jistě jste stejně jako já zachytili fantastickou zprávu, že u nás za posledních 9 let rekordně vzrostla průměrná mzda. Myslím, že píská na mě. Rekordně vzrostla průměrná mzda na 29 tisíc korun. Takže vám gratuluju. A přeju vám to. Teda průměrná, to znamená, tu většina lidí nemá, jak známo, ale medián, jak říkáme my ekonomové, to je to uprostřed, to znamená polovina lidí má nad to a polovina pod to, je asi 25 tisíc, to je taky hezký. Ale co mě zaujalo nejvíc, že v mediánu muži mají 27 tisíc průměr a ženy 22. Ženy mají o 5 tisíc míň. A proč? Proč? Proč mají mít? Jako za to, že jsou ženy teda? Jako já jsem to nepochopil, já jsem to chápal kdysi v rámci historického vývoje, samozřejmě ženy nemývaly ani volební právo, ale já myslel, že z toho už jsme se vysekali. Oni mají o 5 000 míň, to mě fascinuje. Netýká se to všech žen. Moje paní to nemá. Ta má víc. No. A jinak vám přeju hezký rok. Nám začíná sezóna, vám svým způsobem taky, škola a podobně. Bude to hustý podzim a tvrdý jaro. Budeme mít jedny volby, druhý volby. Dostaneme billboardy, porce, noviny, televize, rádia. Všude na nás budou vystrkovat ksichty politici. Ale to přežijem, přiznejme si upřímně, ta politika je důležitá, nepochybně, dokonce bych řekl, že dneska začíná být čím dál tím víc důležitá ta zahraniční, než ta vnitřní, ale to je jedno. Ono nakonec stejně záleží na tom, jaký život si uděláte doma sami. Můžu říct za sebe, za všech vlád, u mě bylo dobře.